Na to, že jo. Dobrý den. Nazdar, Bandaský. Takže, přátelé, dneska... Dneska budeme vařit! Kdo by to byl řekl? Tak hele, dneska si uděláme... Já vám to neřeknu. Ne, řeknu kecám, ale... Počkáme si... Nejdřív si dáme po sobě brambory, protože budeme dělat douchaný brambory. Takže dneska si potřebujeme misku. Dneska potřebujeme misku. Opět. Dáme... Dáme vařit pár brambor. Povídám. Tak ještě jednou. Moment. Já si to tady aktualizuju, pač se mi to tady seklo. Máme vaši pár nábal. Takhle. To stačí. Budeme vařit opět ve šlupce. A Mr. Vizibot. A... Jenom. To znamená, že jenom. Opravdu jenom. Jo? Ale překrájím, aby byly lchlejš a lichem si pátovalo. Takže si dáme vařit bambulky. Budeme dělat šelťouchanej bambul. Děláme si kuřecí takový závitečky. S anglickou slaninou. Dáme tam nějakou... Asi šunku sír, ještě uvidíme. A to bude to... Eňo fňuňo, jo. Tak, já to tady jenom takhle nechám... Já nevím proč, ale vždycky mi něco upadne. To je takový zákon. Zákon na schválnosti. Schválnosti a na schválnosti. Protože ty jsi ta malička očička. Ne, nám ještě nějaká silný. Je tam, hele. Postavíme bamboly. Bambou. To je všechno, ano? Asi jo. Dobr. Tam nepatří. Takhle. Dáme tam sůl. Sůl. Ne sůl. Koření. Takže bramborky se ještě nevaří. Pač potřebujeme nějaký to. Oheň. Bramborky osolíme. Dáme si tam trochu kmínu. Aby to mělo uť. Nebude jít chuť. Jo. Ale ty vole, kde je tady? Dáme drcenej. Ne, nedáme, protože tam žádný není. kdybych byl. No nic, musíme se kouknout tady. To je takzvaná moje kouzelná krabička. Kde by měl být prej kmín? A otázkou zůstává. Vítězem se stává. Ty vole, tady není kmín. Haló. Ich möchte. Ty vole, ale. To je průser. Ty vole. Snibl jsem před... Padni, vole. Padni, ti říkám. Co je tohle? Něco na bravuli, moment. Ty to smrdí, no nechci. Ne, dám to tam, kecám, ale... Ty vole.
Ty vole. No to mě ho vyndej. Prosím vás, kmín tam nedávejte, protože když ho nemáte, tak ho tam nedávejte. Nic. Našli jsme něco, co je na brambory. Něco, nevím, co to je. A dáme to tam. Uvidíme, co to s těma bramborama udělá. Nějaký bělinky. Kolik těch šťouchaných je to jedno. Takhle. Ale když už se v tom hrabem, tak bychom se mohli koupnout bobkový list, pep, bazalka, vole, kravina za kravinou, jedlá soda, ty vole, karny, ty krán. Je to něco na kuře? Steak 7 pepřů, nikdy. Pyramidky pod na svíčkou, no pomby, pomby, majoránka. Nevím, černý koření mletý, to bude asi pep, steak 7 pepřů. Pyramida zase nějaká, ty vole, rozmarín, libeček, koko, tetelem, kokoš. Ty vole, no prostě hry. Takže to uděláme opět zase, jak si je říkám, nepřírodno. Takže, co budeme potřebovat? Určitě pánev, chili ne. Ale tohle zapínat zatím nebudem, tohle si přiklopíme. Ať se nám to vaří a připravíme si kuřátko. Že? Kaž? Kaž? No? Vím to jako kuřecí maso. Kolik to uděláme? Já nevím, jak to bude vypadat. Když to rozděláme. Já nevím, doufám, že nám budou ty tři stačit, jo. Dám trochu dolů. Abyste jako něco viděli. Jak se tady s tím já budu cecat? Tyhle to jsou takový zmetci, ty oni to tam srou s těma kostma. Strojový trhání koziček, neboli, jo. Prostě hry. Dáme si pláty. Naklepeme, takhle pohladíme. Co je tohle? Co je za borky? Co to je? Kdo jsem dal? Hermes? Co je za klauní? Ani. Tam dávat nebude. Já si ho budu muset vydat. To se nedá nic dělat. Dáme si talíž. Ne talíž, ale talíž. Co je tady za bordel? Ty vole. Neopracovaný, neočištěný, prostě heli. Tak. Tohle si dám na stranu. Pač tady prostě. Co? Prostor, nesiček. Ještě je čas. Tak. Teď z toho neděláme krásný plátky. Nějakou funkční. Minule jsme měli malinkou nehodu. Takže, no. Slabší, protože to budeme balit. Kde máme pepř? A sůl pepř máme tady. Takže trošku papíru. Kdo nemá tort, pomůže jí tohle ťák. Je, a to, no. Je. Máme anglickou sláninu, která je tak anglická, jako třeba já. Ne, já ne. Ukáž. Uřádku. Anglická. Tak, osolíme. Popepříme. Dávám tam tenhle jemný pepř. Pať se blbec, když tady mám drcony. I chybama se člověk učí, někdy je to důležité. Rozdělíme si to na dva.
čímž nám vzniká to, že jich bude 6. Takhle. Tak. Potřebujeme sír, dáme si tam předal. Nekecám, jo? Pak je to cheddar. Jo? Cheddar. On je takový barevnější, křehčí, údajně lepší, nevím, netuším. Dáme tam lidskou slaninku. Lidskou slaninku. Cedel. Cedel. Čekaj, já ho radši rozmr... teda přeložím. Takhle. Tak. A teď dál musíme nějak, jako nějak takovou zabalit. Jako, jo? Rozumíte mi? Kam je to? Dobre, dále. Uděláme takový, jako... Já nechci říct to slovo, jo? Takový mrtky, ale... Tak, zmačkáme to. Tak toho ještě teda přeložíme, aby se nám to lépe... Lépe jako... Jako, Takhle? Až? Nazdar, sabote! Už ho tady, už si je tady to. Ale dělám takový kapsičky z kuřecího masa. Brambory už se nám vaří. A co? Jo. Hele. Takovýhle kapsičky. To budou. Anglická slanina a dáváme tam cheddar. Přestav? Je, ty vole, tady. Já to dají. Slanina je takzvaná English jak se tomu říká, ty vole? Anglický. Vole, jak se tomu říká? Ty vole, jak se řekne anglická slanina? Prdele. Ty vole. Je to... Stačí pofoukat, protože to... Takhle. Měří slušně, tak mě dneska třeba... A mě třeba Praha. Jo, takhle. Už jí máš doma, jo? Ty jo. Ale si s tím neublížte, ty vole. Tak, hele, máme další. Ty vole nemáme. Máme. Takhle, mačkem. Drž ty svině, nebo ty vole. Takhle. Takhle, počkej, ne, takhle ne, takhle, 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 až, hej takhle, máte, už máte dvě, ty krav. Vy fakt plánujete nějakou banku, nebo co? Takhle, tak uděláme ještě jeden, budeme mít celkem 6, co je? Great, brambory se vaří, slumíme. Já šťouchaný brambory k tomu. Panáčku. Ale dá se, ale to nikdo nepozná. Měl to. Tak. Tu máš. Tu nosazek nábojů. A to taky pomáhá. Vy vole, ale čedár, vole. A dost. Nechají jsme. Tak. Ale za chvilku to budeme opíkat. Mezitím si uděláme směs na šťouchaný babou. Šťouchaný babou, šťouchaný babou, šťouchaný babou, šťouchaný babou. Nevím, proč jsem se zasek momentálně. Kle. Ne, ty hajzle. Jo vole, co to tady trhá? Možno, neser.
Nestřer nebo ty vole zavolám sobota. Další kapsička. Ještě zabalíme do anglický slaniny. Protože. Aby to chytlo chuť z obou stran, jo. Hele. Přesně! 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 Jak tu není malej ani manželka, může mluvit o kun raticích a... Ale já si tady ještě to zabalím do těch anglických slanin. No. Naštěstí mám dvě balení, to znamená, že jich máme co? Hodně. Hodně? A nebo hovno. Moment. Vyhodíme do plastu. Tak, moment. Moment. Takhle. Takhle, asi jo, hele. Takhle. Nebudem to. Takhle. Asi ne, co? Nebo takhle? Takhle. Tak. Takhle. Nebo takhle. Počkej. Takhle, to je ono. Potřebuji další. Ale to bude žerádlo, ty vole. Ty říkám, ty vole. Vole, já bych potřeba ještě jednu ruku. Nějaký velký. To mě nevadí, naopak. Necháme to velký, protože my máme velký, co? Ne, všechno. Takhle. Tvoje tady to je líp nakrájená, no. Ale... Co děláš, že nic neděláš? Brácha je tam taky? Máš tam Tergina u sebe? Nene ve škole asi, viď, vlastně. To jsou ty školáci. Nebo kouká ve škole? A to mi napsal vlastně, viď. No, si říkal, že moc nepíše, ne? Nebo jak je dal? Je Tergin! Se něčemu přiučí. Tak, tady mám nějaký maso, to tam necháme. Tak, rožnem to, začnem to pít a připravíme si na ty šťouchaný. Aj, to je škody. Já ho chtěl pozdravit. A kdyby náhodou koukal, tak ahoj, Termínek. ale to rožnu. Ty brambory budou totiž za chvilku vařeny. Rožnem to dáme tam volaj. Bez toho to nejde. Bez voleje prostě ani ránu. Já to dám dolů, teď aby bylo jako vidět, jak se nám to tady bude krásně míchat a dělat a tak. OK? Tak. No přesně! Hernajš. To bych mohl chvít, ty vole, by čuměli. Přišel nám tady takový dopis od pana tajného, že ho strašně serem, pač kvůli nám nemůže snímovat, pač jeho diváci jsou ve škole. Ale, tak to si to takhle tady necháme. Necháme si to takhle tady stranou, pač já budu potřeba to prkínko. Pak to tam naflákáme a jo. Prkínko otočíme, pač je celý zasraný od masa. Takhle. Tak, a teď si to nakrájíme. No to by toho vlastně zbylo teda. Prděli, co je za klouní. Tak, tohle si nakrájíme. Slaninku angličkou. Ale to můžeme vlastně taky rožnout. Rožní! Co tohle je? Tady to bude muset dosit po pokličkou, takže budeme potřebovat průchlednou. Tak, asi není takhle rozsál. Budeme potřebovat cibulí. Máme cibulku. No tak. Mrcho, to se celá rozpadla, ty vole. To je za klauní. Jeden sleret.
Hele, Sabi, prosím tě, napiš Sleretovi, jakože má zpoždění. Mezi námi je včatý. Vole, se docela rozpadá, ale si půjde. Cibulku, krásně výhroučko. Medičina, no, jak jinak. Ahoj, Luko. Welcome back. Hele, já to tam začnu flákat, jo. Dáme to tam, než se nám to úplně rozhaví. Jo. Je, auty. Svým, jenom tě prskala. Au. Tak, hele. Dobrý, ne? Bum, bač. Tady máme slaninku, dáme cibulku a na to rozsekáme ještě trošku asi pohrek, je to, řekli. A ještě taky trochu posekáme do těch bambou. Jenom trošku, jenom takové kusy. No ještě nasekaná, ale aby tam nebyla tolik dominantní, řekli. Pačí, nejdu je tady dominantní. Jsem tady já. Pardon. A to by mohlo. Teoreticky stačit, jo. Vem pořád ještě tu výšcovi. Hele, už si psal tomu Sleretovi. Má spožívní holubek. Já mu dám, počkej. Kde nám je všechny dá? Někdát jeden. Tak. To je to tady opeká, počkej, ještě otočím, ještě bude to takový lalalala. Co ty bramory? Máte někdo bydlu? Lůžku? Asi ne. Já se nám dovolil, abyste pak na to viděli. A jo, tady už se nám to rýsuje. Tady se nám to co? Rýsuje. A tak to klidně vypněme a dáme si to do prst. A do prázdný desky. Ale středíme to. Lent. Tak pojď, holka. Pojď, deskice. Jo, nevedro. Oh, nevidím. Tak, necháme to odpářit. Jo, se slupkou, nejlepší. Tak, se nám to tady zapíká, už nám to tady peče. Tady to se nám tady taky mylí, anglická slaninka, hezký. Dáme na to cibulku, dáme tam kousek másla. Máslo, to je tohle. O? Kdo to ještě neví? Padl. Pak to rozšťoucháme, rozdělíme to na hadry. Výsledek bude stát za tohle, já to jdu otáčet. Není no, jsme teď. Nevím, kde je. Podle mě si hraje s OBSkem. Nic nebude. Dobrý, ne? To vypadá zajímavě. Jo, jak to chutňánkuje. Jo, říkal něco, že chce pomoct nastavit stream up, nebo co. Teda ten OBS, teď tam. A dáme tam tu cibulu. Jo! Hop. Všechno to krásně porostujeme. Takhle. Už začíná to vonět. To je důležité. Ty vole, to bude žrná. Počkej, až to nám dáš. Rozkrojíme to, uděláme tu šťávičku. Ty to rozkrojím také šikmo. Tebe. Jsou ty brambory. Ani. Dobrá. Silná. Co jinak, jak se máme?
holky kucí. Čau, Anderingu. Ty vole, to by bylo, viď? Ale podle mě bys musel mít doma nějakou krabičku. Adresu přijdu. Jsi ještě nic neviděl. Sleduj, co se tady vyrábí. Jsem dělal šťouchaný brambory ještě k tomu. Kuřecí prstíčka s anglickou slaninou s čedarem. Budou k tomu šťouchaný brambory s anglickou slaninou na cibulce, trošku porku. To bude papoka. To bude, čekej ty vole, boule ty vole za ušima. Ale je to škoda, že to nejde, protože... Pro co? Pro svoje jablko? Ale bylo by to dobrý, ale musel bys mít doma nějakou krabičku. A muselo by to fungovat na nějaký bázi, třeba já nevím, že bych tam posílal jenom co to má vydávat za chuť. No. Nesmělo by to být automatický, protože někdy se stane, že si někdo třeba jako první, a to bys asi nechtěl, aby ti to tam... Víš co ví. Někdo jo, třeba jo, ale... Já teda ne, já. Cibulička, už se nám tady... Já... Ale dáme tam ten porek. A to se dá dolů. Aby to mělo jako de facto jenom tu, jenom kvůli té barvě. Pač, nemám petržávku. Nemám, no. Já jsem koukal, jestli tady vidím na nápol, už tam není. Přemýšlel jsem, že bych šel ven natrát trochu trávy, ale to by asi nebylo ono. Tak, chtěli jenom se na to maso. Nevidím. Ha! Pojďte se na tu nádheru. Otečete si mě. Au. To je prostě ty vole. No. Tak tohle, pak švihnem. Já jsem myslel jako normální vole trávu, ne nějakou. Ale seklo se to, že jo? Že to poskočilo. Nebo ne? Je, tak to bylo... Jo, seklo. Jsem to viděl. Tady to, a rozšťoucháme to šťouchadlem. Akorát nevím, jestli nemáme nějaký domáme. Starý, ale dobrý. Trošku se to škublo, no. Všechno vím, všechno vidím. Hele. Takhle to vypadá jako moc dobře. Dali jsme na to máslo, aby se nám to načuchlo, jako, víš co vím. Tak se uklidíme. Já to pak budu muset říznout, abychom viděli, jestli to je ve prostřed. Ale jelikož se to bude ještě jako dusit chvilku té šťávy, tak tohle chci pořádně, doprdali, tohle chci pořádně oklidit. Vždycky si uděláme tohle. Mňom, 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 si to moje zlato, to je švakře zlatý důl, žampiony nazývaný. Ale, a na Discord můžete ptát, co byste chtěli příště, ale příští bude až pondělí. Jo, vaření myslím. Jo? Ale já myslím, že to je dobrý tohle. Mě to úplně mě to, nechci říct rajcuje, ale fascinuje. Ale já to tam zvrhnu. A jdem to rozšťouchat. S dovolením! Potřebuji hrnač! Kdyby zaklal... Aaaa! Nebržej! Takhle... A takhle... Už píše? Nekecej. Mě zajímalo ale kde? Ten guy. Takhle... Takhle, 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 takhle... Takhle, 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 prostě všechno. Kde to mám? Tady. Tady bude každou sekundu. Jo, sekundu. Já rozumím, vidím. Tak bachále. A jedeme, šťoukáme, šťoukáme. Ještě. Ano. Ještě. Přitáč. To je ono. Jo. Ještě. Nezdávaj to.
Ještě kousek. Tak zdar snadete. Kde jsi splákal ty holonku? Ty auto jo? Keci, keci v kleci. Všechno vy. Káš? Bramborový salát, majonézový, včera k tomu vepřové řízky z divočáka. Stačí vřeťo. Dobře. Tak, ahoj vřeťo. Ale skládáte ty gat. Kube, kam se to dál? Já to jdu otočit ještě, jo. Ještě si ho otočím. Hrap. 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 Moje neser. Neser ho tím rozhodím jsem dal. Tak hele, ten tuk, co tam je, dáme pryč, protože co? No to je, nechceme, aby to bylo vlastní. Dáme tam kousku másla, kousek, říkám, ne kousky. Moment, nechte toho, holky, doprd, ty vole, já potřebuji ten tuk, můžete stát na té jedné straně, jste blbý? Vůbec to nespolupracuje. Nemáte papír. Hele. Jsem si to tady okýdal. No. Dobrý, ne? Co? Vypadá to dobře? Ha. Prskají jak moje žena. Ne, kecám. Ona neprská. Ona je hodná. Ona určitě si jenom pouští páru. Máš líško? No, musí tam být kravička, jo. Co? Ne? Já jsem to odvolal. Odvolávám, co jsem odvolal a slibuju, co jsem slíbil. No, ale takhle si ho pojedem. Tu pár, jako, jo, protože... Co, jednou bývalá kamarádka říkala, že jsem jí dovolil, nechcej, a jak se jmenuje kamarádka, nebo spíš jaký má nechtady na tom. Hele, sledujete to, jo? Sledujete to, jo? Tak to prostě, amazing. Je, moment. Hele, trochu to podlejem, jo? Protože kdybychom to nepodlili, protože jsme tam dali máslo, tak by se to všechno, co? To by byl průšer elefantního rozměru, jo? Páč by se to začalo pálit. Hele, lehce podlejem. No tak ještě trošku. Jo, ale teď se to tam všechno vylouhuje. Ty vole, to bude prostě. No, jinými slovy mi. Ukáž, který to jsem. Nam. A počkej, ještě nedám, ještě to říznem. Falkora se, no jasně Falkora, ježišmarja. Teď víme. A hodně chodila i na dětka, na GTAčku. Vím, Falkorany, nešu blbý. Já si svý lidi pamatuju. Já jo. Když nezapomenu. Staneš. Každý to sem, ty vole. Nam. Tak. Mám takový... Moment. Takže. Mám takový... nápad, jo? Že bychom ty mrtky, že bychom je ještě jako tím černelem zapekli. Co je na to? Co, mám tady ještě dva plátky. Ne, tak tři. Že bychom to ještě tím založili? To prdele. Tak ne, tak zapíkat nebudem. Pač, do prd. Je nič? Pojď. No mi to upadlo. Nechce, kde je vlas.
Ne, dělám si prdel. Co? Ty vole, to je vůl. Vy blbouni, až na to bude koukat. Já stejně řeknu, že jste si to... No nemůžu vlastně. Já myslel, že byste jste si to vymysleli, no to nejde. Dáš, pojď se podívat. Ukaž mi, nebo chutná. Bomba je to v tom, že se to nemusí ani ochucovat, jo. Paťo. No to si odnesete. To já se tady s tím mám srát, jo. Tak tě nakope, ne nakope. Ty vole, nakope, jo. Když jsme přijeli, jo, a my. Takovýhle, jo. A sledat, vole, takovýhle, vole. Když se člověk ho bál, ty vole. On kdyby nepůsobil dojmem jako cacáčka, jo. Tak jako... A to je dobrý. A u Sabota je to naopak. On působí jako, že... Ty jsi, vole! Jo, a pak přijde a... Takový... Ne, teď si já prdel, jo, abyste... Na mě nezadevřeli. Kde je ten růžový svetr? Ty vole, co to tady je za klovní? Tady. To mám. Nechci se srát nějakou výškou. Takže žádnou výšku dělat nebudu, prostě použijeme, co? Granulová. Jo, ty tu, no, to mnoho. No, jako zlej kluk. To ne, ale takový, jako budíš respekt. Kdo tě nezná a uvidí tě někde, budíš respekt. Jo, že to tak řeknu. Nevím, jak v práci, tam asi moc ne, ale... Ale trošku to zahustíme. Ale jenom trošku. Je to, nechci, aby to byla omáčka. Nechci prostě. A já, když něco nechci... Vzbudit si sebe poranou na tož respekt. Ale prosím tě. Úplně to vidím. Úplně vidím to tvoje vyzvánění na tom telefonu, jo. Maťo, vstávej. Už je čas. Musíš stávat. Úplně to vidím, tyjo. A samozřejmě budík vypíná stylem tím, ne, že to vypne, jako telefon nebo tohle. Ale řekne, už běžím. Ha, já mám pravdu, ha? Ty vole, to je bomba, to je bomba. No, ne, ty, počkej, co? Ty vole, jak si to asi teď pustím? Volumku. Hele, já jeden říznu. Ne, nejdřív to zapeču. Jo? Já to ještě teda zapeču tím čedarem. Víte někdo, proč se to jmenuje čedar? Schválně. A ne, že to budete googlit, vole. Proč se to jmenuje čedar? Schválně. Komu to cvakne? To je, tohle je takovej Megadeth, Slayer, Pandemie, Metallica, Iron Maiden, všechno dohromady. Že jo? Nebo? Mýlím se snad? Ale já jsem to ještě trochu povolil, pač to bylo trošku hustší, než jsem chtěl. Já se hodně trhám. Tak co jste na to přišli? Death Metal, takže Megadeth. Napalm Death. Co je ještě? Někdo Death. Třeba... Proč se to jmenuje tak krvsky? Proč se to třeba nemůže jmenovat... Já nevím... Vanilková zmrzlina třeba. No. Protože majitel v noci užalej asi ty jak doga? Ne. Protože to byl nějaký čenda a někomu to dal jako darem. A tak to pojmenoval, protože on jako se zadrával, říkal, to vydá čedar. No, tak to vzniklo. Arch Enemy vůbec neznám, vůbec, jo. Já mám v práci kolegu, to je Magor, do metalu.
pak totální tomu, když řekneš vole název, jmenuje ti všechny, co tam hrajou, co tam kdy hráli, co tam i budou hrát, vole, kdy vyšlo album a to je samý ten, jak se jmenuje, Brutal Assault, vole, a hotovo. No, takže takhle vznikl Čedár a takhle vím věci o metalu. No, kdybyste jako někdo tápal. Hele, hele, Masters of Rock, Brutal Assault, no, když to říkám, ne? No jo, když ví. Hele, co vy na to? Svazáci, vole. Teď to vypni. Ať to vypni. No, hele, já to jdu nadat. Dneska si vezmeme čistý bílej talíř. Protože včera jsem to dal na ten talíř s kytičkou a nebylo to tak vidět. Takže. Já vám ho tady... Já to tady nadám a pak vám to ukážu, aby to bylo tajemství, abyste neviděli, jak se v cimceru, jo? Moment, říkám, dali mi to. Já si tady nabrousím lžíce a... Protože jsem debil a v tomhle jsem takový jako puntíčkář, nebo spíš dvojtečkář, nebo co je víc než puntíčkář, blbec, tak to jsem já. Budete čučet, vole, budete slintat, ty vole, až do monitoru. Teda pokud nikdo nekoukáte na telefonu. To nevím. Netuším. Hele, jinak Břeťo, jinak pozdravuj Falkoru. Počkej, jsi psal bývalá, veď, to je asi blbý. Upad mi noček. Já teď nevím, honem, jak tam máte spolu ty poměry. Jinak jí pozdravuj. A že bych taky ocenil, kdyby se ukázala na Steam, on říkala, že má nějakou práci nebo něco. Že jde do nový. Proto jsem si říkal, že asi proto tady není. Ty vole, to je bomba. Hele, mě to hutná. Moment, dělám loky. To není prdel, jako. Barču už jsem neviděl ani nepamatuju na streamu, ty vole. Tak. Nevím, se to rýsuje. Co? Links? Jo. Sledy to sem švihne. Pozor, už to otvírám. Už ho tahám ven. Tak pojďiš. Šmejde. Jeden říznem. Když je to horký debile, tak na to nešahy. Ty vole, já se z toho poseru, to je tak krásný. Blí. Cože? Co se stalo, herna, jíst do prdele? Ježíš, to mi ani neříkej. To je vypadá hustě. Ještě kousek, ale stačí. Tak. Hotovo!
No ty vole, to jsi mě docela vyrazil dech teda, bych ti řekl pravdu, to jsem vůbec nečekal. Tak. Tohle je výsledek, přáteli. Co vy na to, jako svazáci? Líbí. Jo, vymyslete název. Třeba kapříčka s pindíkama, nebo... s něčím. Co? Dali byste si ji? Bramborový název s očkem z ryby politá... Ty vole... Což to, co? Kde vidíš očko z ryby? To se nepodobá ani trochu. Mátový sos? Tam není ani kousek zeleného. Žádnýho. Nesrdně, Blaževo. Nesrdně, Blaževo. Tak hele, co vy na to? Líbí? Dali byste si? Hele, mám říct, že to voňánkuje. Hele, není tam kousek chemie. Jo? Když pomineme to kuřecí a tak. Ani kousek chemie, jenom cibule, slanina, pohoreček, čedar, kuřecí maso, máslo. Dobrý, ne, co? Líbí? Něm. Tak. Přátelé, trvalo mi to přesně 47 minut. Já si myslím, že to je jako dobrý čas. Ne? Ale ten bordel je to nejhorší na tom, protože kdo to teď uklidí? Kdo to přijde uklidit? Dostane ode mě portičku. Nejbliž to má samo. Asi. Nebo? Jo. Žena je v práci, vole. Jsem odvez do práce. Co s tím? Co s tím, ty vole? Tady bordel. Ale já prostě musím. Mně to nedá. Díky bráko, díky. Tohle, to je... Ne, ty vole, žádný výbušniny, nic takovýho. Jemňonce, houbičko, hezky. Ty vole, bomba. Já to říkám nerad, já jsem strašně nerad vychvaluju, nebo... Pač stejně nejsem něčem moc dobrý, jo, ale, což je vidět hlavně na CSku, ale prostě tohle je luxus. Ale je to strašně jednoduchý. Je to i rychlý, jo, když to tak vezmeš. Máš za necelých 50 minut, a to ještě tady jako dělám kraviny okolo, jo. Já by to bylo ještě rychle žlutou. Ale máš prima oběd pro 1, 2, 3, 4, 5, klidně 6 lidí. Když to budou žrouti, tak jenom pro 3. Energetiáky na mě moc nepůsobí. Ty mě uspávaj. Mě ze zásady energetiáky uspí. To je třeba i s pivem. Já kdybych si dal malý pivo, do 5 minut leží pod stolem a spím. 3 strejdy sledety. Strejda sledet mě nevystraší. Protože pochybuju, že zbudějíc přifrčí. Já za ním přijel, já jo. Já tam byl. On tady ne. I za strejdou samotem jsem jel. A byl jsem tam dokonce dvakrát. A on ne. Možná tak napadá, za někým jiným jsem ještě nebyl. Budějce? Budějc? No. Až Budějc. A to je až Budějc. Jsi taky z Budějc? No ty vole, to je jedno. Byli jsme tam, dali jsme si dlabanec, pokecali jsme, zmokli jsme. No, co chceš víc? Akorát jsme nezachlastali. No. Já měl to včas zařízenou, akorát jsem přemýšlel, kam pojedeme.
My jsme měli spoustu míst, a pak jsme říkali, no tak jo, tak pojedem ho tam, no. Ne, je tam krásně, byli jsme tam, je tam krásně. Fajnoví lidi. Turistický ruch jako krásný, veliký, obrovský. Ale kdybyste někdo... chtěl nebo měl čas, udějte fotku z toho jídla jenom, švihněte to na Discord. Máma tě tam porodila? 60 jako od Budějč. Vidíš, sledete ty vole? Máš tady frenda? Z Budějč? Až z Budějč. Není to ve Volini? O tam tu měli architekta v top. Tábor! Hle, v Táboře jsme nebyli. Byli v Písku. Ale kolem Tábora jsme jezdili několikrát. A když jedeme takhle do těch jižních Čech, tak tam tudy jezdíme. Přes Tábor, člověče. Tábor. Tábor, ty vidíš to? No! Přidej se na Discord. Hele, až někam zase pojedeme. Pojedu s rodinou. Rádi se stavíme. Rozstavíme jenom cigárku na kafičko, ukážeš nám tam nějakou pěknou spůrku samozřejmě. Kde bychom si mohli dát Labanec, nebo něco kýlu, kafe, cokoliv. Vždycky je to tak, já nevím, na půl hodky, na hočku. A tak dále, a tak dále. Tak. Když jsem o tom první mluvil, ale si nepamatuju, že bych měl na Discordu řetěl stream. Jaké jsi? Já se pak podívám, tady já to mám teď na telefonu, takže s ní budu vidět. Teď kulojí! Tak, přátelé, kamarádi a jiné osoby zde přítomné. Ty vole, já se stejně podívám, ty vole, protože mě prostě vrtá hlavou. OK, super. Kdo je tady za... Růža, vole, teď zašitej. Matomajný, tady zašitej. Cheese, glue, free. Olala, vás tu je. Vás tu je. Takže i ty, co nepíšou. I ty, co píšou. Kdo jdete jíst? Dobrou chuť. Jsi tam jako vřetěl. Ty vás se na to musí mrknout, člověče. Proto mě, já třeba hodně ty Niky si pamatuju. Ale průsled je v tom, že na Discordu máte jiný Niky, než třeba tady na streamu. Jo, proto mě se to občas... Tam trošku jako takovou molí. Těba, to je dobrý. Já to se zjedl, těba. Přátelé. Aha. Taky tě zdravím, já. Matu Majny, sedu. Hele, díky, že jste tu byli, že jste tu strávili těch 54 minut celý. Doufám, že jste se přiučili, jakože. Jestli máte nějaký nápady, pište, mailujte. A tak dále, a tak dále. Až to dám, šed, abych nebyl já. A to už jsem rozebral, nechci, že jsem to sežral. Opakuju. Kapsičky, kuřecí maso, slanina, cheddar. Šťávečka jenom máslíčko. Anglická slanina, cibule, pórek. Máslo. Sůl, pepř, to je jasný. To říká asi nemusím. Kdo jdete bapat, dobrou chuť. Kdo ne, za chvilku rozjedem nějakou gamesu. Pokud to nebude zase posraný. Nevím, co bude, co bychom mohli dát, jestli dáme CSko, nebo já nevím, lodě. Nebo se koukneme na GTA a půjdeme někam s dětky. Ne, je hrozně milej. Má rád děti. Kudáček nemá nožičku. Rainbow Six Siege, ty kráso. Ale to jsem, naposled jsem to hrál jenom s váma. Jinak jsem to nehrál. Upozorňuju. Jo. Takže jako není problém. Asi. Pokud chcete, dejte mi C4 a... A Rainbow Six je naše. Kdo z vás neví, o co jde, koukněte se do klipů. Něco tam je C4 nebo z Rainbow Six. A máte poletel. Jo, tak jsem vzal, tak jsem to smoral, no.
Mal jsem C4, chtěl jsem jí připravit do dveří a omlil jsem však na telefon. Hned jsem dostal ban na, já nevím, na 10 hodin, jo, nebo kolik. No, stane se. Komu se nelíní, tomu se zelíní. A nebo komu se nelíní, tomu se bagr. Jo. Kreativé, vítej. Kreativ? Jo, vidíš, tam je ještě to, já jsem to bohudal jako kreativ, vej. Her, nice. Nedáváš? Řeťo, zajeď. Do klipů, až to skončíme tady. Projď si klipy a uvidíš, jak tě hry chytnou. Hry se musí užívat. Ty vole, tak ještě jednou. Au, udal. Ty vole, to fakt je to fantazie. Ještě jednou pohled. Rozloučíme se pohledem na tuhle dobrotu. Přátelé, mějte se krásně. Skládejte básně. Kdo z vás bude chtít? Za, já nevím, za 20 minut, za půl hoďky něco budeme hrát, uvidíme ještě. Jasně, ale hele, mě hry, i které mě nebaví, si umím udělat tak, aby mě bavily. Jo? Ne, nesežeru to, to mám, hele, to je pro manželku a pro malýho na večeři. Já jsem se najít takhle při tom, když to dělám, když dáme ten kousek asi zaučí. Nevím, ještě úplně, mám fakt to dobrý. A uvidíme se, já nevím, za půl hoďky. Máme cigáro, dopiju kafe a... Takže děkuju všem, co jste tu byli. I těm, co jste tu nebyli. Možná někdy přijdete. Mějte se krásně, skládejte básně. Nezapomeňte, kdo nedal follow, tak... srdíčko, zvoneček. A teď nevím, že máš zvoneček, kluci, ale... je nahoře, ten cvrdlikací takový. A někdy příště, jo? A ukážu brdy, já v ní klíště, holomcí, no. Jak bych řekl děda. Ty vole, co s tím čedarem? No. Takže, jak jsem řekl, mějte se krásně. Ahoj, Candy. Vítej, přišla jsi akorát na finále. Nebo přišla? Nevím, mám nějakou krajinu. Jo, tak bývá. Máme dovařeno, máme hotovo. A já jsem nej. Takže jak jsem řekl, za půl hoďky. A hej, něco dáme. S domovem s klukama na Discordu. Není na Discordu, na Discord. Kdo nedal follow, dá follow. Čau. Adios, amigos. Už mizím. To bylo fakt dobrý.